Dobrý den, já vás vítám u třetího dílu podcastu Redline s Pierrem Lašest a skočíme rovnýma nohama do tématu Animy, Animuse a vývojových stádí, které navazují na předchozí díly. Takže pokud jste neviděli předchozí dva díly, určitě si je nezapomeňte pustit. Pierre, ahoj. Ahoj, ahoj, zdravím taky všechny posluchače, posluchačky. A jdeme rovnou na ta vývojová stádia, nebo máš Dobře. ještě něco, co cítíš, že bychom měli říct před? Ne, já myslím, že pojďme klidně do toho, protože stejně se toho dotkneme vlastně jenom asi v základu, jo. ale asi bude dobrý ze začátku jenom upozornit na to, že například v těch přirozenějších společenstvích, jako je to třeba u Indiánů, tak tam nenarází, nenarážíme na ty tvrdší diskrepance, takový jako disonance mezi vývojem vědomí a nevědomí. A to je hlavně kvůli tomu, že žijou ve funkčních rodinných vztazích. To znamená, že vlastně... Promiň, myslíš, že tam nevzniká ten rozpor, o kterém jsme hovořili? Myslím Nebo... si, že rozpor tohoto kalibru tam vlastně nevznikne. Mm -hmm. jo, protože tam je, tam je ten člověk ve funkčním modelu ženství i mužství. To znamená, on vlastně jako muž následuje mužství, ale je podporovaný ženstvím, v celého kmene. Jo. Já se pamatuju, že kdysi, když jsem právě tady to zkoumal, jsem dělal na a vždycky jsem miloval jako noční, jsem tam byl noční jako i strážný. a já jsem vždycky chodil do takového, bylo tam Ocea, Austrálie Oceánie, oni tam se promítali krásné diapozitivy a já jsem si na buben, štěrbinovejt, tam odsuť, bubnoval a k tomu totiž jela hudba. A mě to trvalo dost dlouho, než jsem si uvědomil, že vlastně ta hudba je jednoduchá, muži drží rytmus a ženy ho vlastně jako narušujou. <těk> ale, ale všichni jsou spokojení. Jo, protože ty muži jsou jako vlastně jednobodoví a ty ženy, jak jsou všesměrný, tak kolem toho tak jako štěbetají. Ale nikomu to ne, že to nevadí všichni jsou nadšený z toho, že to tak je. A proto jejich animus i anima, tedy yang i yin, se vyvíjí harmonicky. Mnohem harmoničtěji než u nás. Jo. Oni nenarazí na ten problém, který má Evropan nebo civilizovaný člověk, kdy muž bude rozvíjet jakoby svoje mužské vědomí, ale přitom se bude stávat inferiorní jeho anima. A stejně tak naopak, že žena rozvíjí sice svoje jakoby, zdůraznuju to slovo jakoby, ženský vědomí, ale dostává se do vleku svýho anima. To znamená toho skrytýho na to jsem se tě chtěla teď zeptat, protože my hodně používáme pojmy ženství, mužství a tak dále, že víceméně, než teda půjdeme do těch vývojových fází konečně, tak ale myslím si, že tohle je docela důležitý, protože já mám pocit, že jako v Evropě a v USA, prostě obecně na tom západě, že teď jako máme trošku guláš v tom, co to vlastně je ženství a mužství, že kdybychom teď tady postavili 20 mužů a 20 žen a po položili jim tu otázku, tak dostaneme jako různé odpovědi a různou hloubku jako pochopení toho, o čem se mluví a o čem tady hovoříme. D dokonce si myslím, že u žen by ta škála byla ještě variabilnější teda než u mužů, kdyby jsme jim tu otázku jako, jako položili. Tak ty, když používáš tyhle ty pojmy mužství, ženství, co to znamená a je to podle tebe tak, že existuje nějaká, nějaký jako univerzální mužství a ženství, který se ale teda potom může projevovat v různých rolích, nebo je jedno, a když se u nějaké ženy nebo muže to projevuje jenom jako nějak a jsou přesvědčeni o tom, že žena by měla být taková a maková zastávat určitý role, tak to znamená právě, že nemá kus toho jako zpracovaného. Já bych to řekl, protože teď se bavíme o té jako pro nás nejvíc dohled, dohlednutelný hloubce. Na východě mají obraz Jinu a Yangu. Mluví přesně o tom stejným. Jo, když se podíváš na ten jejich symbol, který vlastně zobrazuje Tao. Černobílá. Je černobílá, ale v srdci té černý je bílá a v srdci té bílý je černá. Jo, přesně vlastně o tom, o tom mluvíme. Pro nás, jako řekněme pro euroamerickou civilizaci, je přijatelnější termín logos a eros, kdy logos by odpovídal yangu a eros by odpovídal jinu. Tedy yangu nebo logos někdo to degraduje jenom na pouhý slovo, protože slovo dneska vůbec degradovalo. Já když jsem učil, tak jsem, jsem chtěl, aby mě začali vnímat, tak se musel přestat mluvit. <laughs> protože pro ně to je takový prout, to takhle jako teče, že jo. Ale logos není slovo. Lo, slovo je projevem logu. Logos je vlastně řád, princip. Je, je to principiální uspořádání vesmíru. Zatímco eros je vztahovej, a nejhlubší úroveň, kam já jsem schopný nahlídnout erotu, není jako erotický prádlo. To je degradace erotu. Ta úroveň spočívá v touze dotknout se duše druhého člověka. To je princip erotický ve skutečnosti. A to je pro mě ženství. Tedy mužství bude asi principiální, založený jangově, světelně, touží potom uspořádat svět do nějakého principiálně smysluplného stavu a proto musí být doplňovaný erotem, ženstvím, dotykem, vztahovostí, měkostí a samozřejmě jistým druhem jako temnější energie. Řekl bych, že nejlíp si to představíme na pojmu vůle. Mužská vůle je, je paprsek, meč, Záměr pronikající někam do podstaty existence. Ženská vůle je náruč. I když někam jedu autem, tak se ptám, je tam dost vůle, tím se ptám, je tam dost prostoru, do kterého se vejdu. Jo, to je ženský pojetí vůle. Mužský pojetí vůle je, kam až dojdu, když kam hodím voštěp, když takovou to rychlostí, pod takovýmto úhlem jako vystřelím ten voštěp, jo. Takže to, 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 to mám na mysli, když mluvím o mužství a ženství. A samozřejmě... Mi, já to teď třeba trošku zjednoduším, ale úplně mě napadlo, Ráno jsme se s přítelem bavili o SMSkách a teď krásná jako forma, já vždycky napíšu tu kilometrovou SMSku, ve který je obsažených x emocí, x poloh toho samého a on napíše dvě slova, které ale ve finále vyjadřují úplně to samé, co já napíšu v tom kilometrovém článku. Jo. Takže to tak mě napadlo v té přímosti jasnosti versus teda to všeobjímající, jak ano, se to může ano. demonstrovat pak na tom každodenním životě. No a zdraví je, když, když, toto vlastně reprezentujeme a jsme za to rádi. Jo, jsme za to rádi. No a teď, teď vlastně se vrátím zpátky k tomu, že my, když žijeme ve světě, ve kterém vlastně je ten chaos, tak se nám dost často stane, že třeba muž rozvíjí sice svoje mužské vědomí, ale jeho ženský nevědomí, tedy ta anima, se přestane vyvíjet někde tam, kde ztratí citový kontakt se svojí matkou, nebo s ženským okolím. Kdy se zvnitřní kluci nepláčou, řeším si to sám, prostě nemáte je emoce, prostě nějaký, nějaký pocit. Ona argumentuje tím, že něco jako má pocit, jako co to je prostě. Tam samozřejmě zaostává anima. A bude inferiorní a bude taková, jak jsme o ní mluvili. V, že, v ženském světě je to trochu jinak. Je to ten moment, kdy, kdy animus se přestane vyvíjet, taky to souvisí často se vztahem s otcem. Vím, že mi říkala jedna klientka, ta to řekla úplně neuvěřitelně, řekla, to, že můj otec není všemocný, jsem pochopila, když jsme museli prodávat chalupu. Bylo mi 14, nikdy jsem mu to neodpustila, protože já jsem nechtěla, aby tu chalupu prodával, ale on musel. Tak jsem pochopila, že není Bůh. Jo? A tam někde se přestane vyvíjet vlastně vědomě animus. Jo? Takže v různých fázích prostě dochází k různému, k disharmonii. A teď, teď mluvíme o tom, že když už ten muž zjistí teda, že je pohlcovaný svojí animou, anebo žena zjistí, že je ve vleku svýho anima, co s tím teda může dělat. A jak říkám, já navrhuju to, co je zdánlivě téměř nemožný, protože to je velmi jednoduchý, Tedy, aby muž svojí animně postavil jasnou a pevnou hranici. Jinými slovy, beru drogy a vím, že bych neměl. Čekám, kdy se nade mnou moje anima smiluje a zbaví mě touhy po drogách. <laughs> moje anima to vůbec nedělá. Naopak, zdá se, že ta dávka, která mi stačila před rokem, už mi dneska vůbec nestačí. Potřebuju trojnásobnou. Hmm, Animo, nechtěla by si se nade mnou smilovat? Ne. Klidně toho muže zničí, klidně ho přivede až k smrti, protože jejím úkolem není, aby on tady jako fungoval ve 3D. Jejím úkolem je, aby on pochopil sílu animy a aby se, roz, aby se rozhodl, že v tom dál už pokračovat nebude. Tedy já bych to řekl takhle. Často se to snažím vysvětlit těm mužům. Jste v lodi a do té lodi teče. A vy přemlouváte vodu, aby netekla do té díry. Ne. Ucpěte tu díru. A voda tam nepoteče. To je jednoduchý, volný akt, kdy ten muž opanuje sám sebe. Omezí sám sebe. A to je jediný, co jeho anima bude respektovat, ale bude to respektovat okamžitě. A mě tady teď furt naskakuje jako slovo dokonalost, což je nějaký jako koncept, který si myslím, že je v naší společnosti dost jako zásadní, protože hodně mužů a žen uh, se snaží jako dopracovat k něčemu, co z jejich pohledu znamená tu dokonalost, to, jaký by měli být. A uh, já třeba na té svojí cestě, uh, já jsem měla přesně v tom letom, jako z, uh, vlastně snažila jsem se jako naplnit tu představu toho, co já jsem vnímala, že je teda ten, to, to být ta perfektní. A uh, v okamžiku, kdy jsem jako v sobě zpracovávala nějaké věci, tak pro mě součástí té cesty bylo připustit to, že nebudu dokonalá a nebudu perfektní. Jo. A to uh, bylo jako velmi významný v tom, abych teda zintegrovala některé ty věci, které byly potřeba, protože oni ještě pořád se jako neslučovali s tím, právě to, co já jsem vnímala, jako že taková bych jako měla být. Ano. ano. Jo. Takže jenom, uh, protože opravdu ten, to slovo, ta, ta dokonalost, co si hovořil, furt mi to tady jako naskakovalo, tak jsem si říkala, asi to mám vynést. To je dobře, protože ono to právě přesně souvisí s tím mužským typem vědomí, kdy muž mužství, já budu radši používat slovo ne muž, ale mužství, touží po dokonalosti, ženství, touží po úplnosti. V tom jsou dost velký rozdíly. A jak říkám, je vždycky důležitý toto tvůrčím způsobem spojit integrovat. Takže ten muž, který konečně už se rozhodl, tak zjistí, že to je to, co jeho anima respektuje. U ženy znovu to tady říkám, je to hrozně jako velmi nepopulární, prostě říct, ženě ať posiluje svoje ženství. Buď to bude urážet, protože přece jako ona je žena, anebo bude říkat, že neví, co to je, protože... Teď jsem ti to chtěla říct. Já jsem se jednou ocitla na konferenci pro ženy. Opravdu měla v sobě i název jako woman. A v jednom z těch workshopů se tam nějakým způsobem tohle tohle téma, přestože nebylo základním jako tématem toho workshopu, tak evidentně tam ta vznikla ta poptávka a nějakým způsobem tam vznikla diskuze o tom jako cítit se jako žena a být tou ženou. A já jsem to poslouchala ty reakce těch žen tam a opravdu já jsem vlastně cítila, že spousta těch žen se necítí být dostatečně ženou chtěli by být dostatečně ženou, ale neví, co mají dělat. Takže tam opravdu padaly takový ty návody, nenoste tolik kalhoty, noste víc šaty a podobně. A takový ty vlastně jako jednoduchý se člověka napadne asi jako prvního. Ale uh, já sama jsem jako cítila, že tam zatím něco chybí a nikdo to neumí vynést. Nikdo vlastně neví, co je tou odpovědí na to, jak teda se uh, stát a cítit víc ženou. Já bych použil slovo prostupnost. V, jakém smyslu. Mý, v, v nejširším slova smyslu prostupnost. Protože jin, mě to jednou nesmírně dobře připomněla jedna paní, jo. když jsme se bavili o tom, co je temnota a co je světelnost, protože to je taky typický jako nedorozumění tohoto typu, kdy jako se samozřejmě velmi preferuje světelnost a světlo se identifikuje s dobrem, zatímco temnota je přece špatná a zlá. A kdybychom šli hodně hluboko, tak bychom narazili na nějakou starozákonní evu, že jo, která vlastně je fakt strašně nebezpečná. A já jsem říkal, já nezlobte se, já už se musím té temnoty trochu zastat, protože tady všichni furt jako světlo, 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 dobro a temnota nic jako ne, je jako fakt tak špatná. A ta jedna, ta byla taková hodně zásadní, ta paní, a ona řekla, přece, když rozsvítím světlo, tak, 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 ta temnota je pryč. Světlo vyhání temnotu. já jsem říkal, zkusme si to představit, jak to je ve skutečnosti. Protože temnota je prostupná, tak ona se otevře tomu světlu, proto tam může vstoupit. Zkuste přesvědčit světlo, aby se otevřelo temnotě. To je mnohem těžší, to vlastně je skoro nemožný. Jo? Proto je prostupná, temnota je prostupná, jako voda. Jo, voda je taky prostupná. Ona vlastně je v tomto smyslu ženství, nevědomí a voda je v podstatě to Je to prostupný, umí se to přizpůsobit, uhne to, naopak jinde to zase postoupí, tam, kde ten prostor je. Jo, jako takhle bych, poz, takhle bych jakoby nějak zkusil, představme si, ženství je toto. A pokud má funkčně fungovat vlastně ta práce s tím animem, pak žena to, co má k dispozici vědomě, je právě ta prostupnost. To znamená tam, kde se v ní animus vzedme k boji, ke konfrontaci, k likvidaci prostě nepřítele a protivníka, tam pokud aktivuje prostupnost, tedy ženství, tak najde, ten, najde to svoje těžiště a ten její animus je odzbrojený. On zůstává jako jeho kvalita zůstává, ale je odzbrojený. už není agresivní, posadí se a třeba taky společně medituje a společně se najde ta cesta. Takže tam, kde muž musí uplatňovat rozhodnost, tak žena udělá nejlíp, když uplatní prostupnost. Tohle je a zajímavý. odzbrojí, protože ona takhle odzbrojí i toho muže. Nejenom toho muže v sobě, to mužství v sobě, ale i ten muž, který je hmm. rozuřený. Když ta žena uplatní toto, tak se zastaví. Ona nemá kam pokračovat ve své agresi. Tohle je jako nesmírně zajímavý. Vytanuli mi dvě věci. První, vrátím se k té historce s tím měřením aury kdy já si pamatuju, jak jsem s tou slečnou ze Slovenska, než mi to tam vyhodilo tu čtvrtou úplně jinou, tak jsme to vlastně to téma řešili, protože jsem s ní rozebírala to, že bych jako vlastně chtěla posílit to ženství, když to teď zjednoduším, a mě tam furt, opravdu mi tam vyskakoval takový rudej, silný, rudej, velký vlastně flek na té pravý straně a furt to vlastně bylo o tom, že jako ta, ta, mužská část, ta mužská energie je tam prostě velmi silná. Vždycky se jenom pomalý kousíček jako z těch ty tři roky po sobě zmenšila a já si pamatuju, jak ten třetí rok jsem mi říkala, ale vždyť já se jako snažím, <laughs> aby, aby, prostě jako toho tam bylo mě. A ona říká, ale to je ono, Ona říká, snažit se je mužský je princip, taky mužský to je, princip, je ta aktivita. Ano, je, jo. Jo. A pak opravdu, jako zase, ale já nevím, jak se to stalo. Stalo se to samo, ale v tu chvíli já jsem to pochopila, protože až když mě to vlastně jako to moje vyhoření, to, že jsem se neustále o něco vlastně snažila, mě sundalo takovým způsobem, že já jsem se naprosto jako by odevzdala. Tak jsem teprve pochopila. Jako o co čem je prostupnost? to je? Přesně, co je prostupnost. Jo. Ale je to jako těžký, jako když o tyhle ty věci se vlastně aktivně zasazují, protože to je přesně ten mužský princip. jo. Ale je pravda, a to bych ještě chtěla zmínit, to, co si říkal pak, jak se to projevuje vlastně i ve vztahu s tím jako reálným mužem. Kdy to vlastně to, co já jsem jako vždycky toužila v tom vztahu získávat, tak já teď vlastně od těch posledních partnerů získávám a paradoxně vlastně jako nevytvářím žádnou aktivitu. A ono se to děje, ale je tam ještě jeden zajímavý moment. Zároveň ono by se to dalo zaměnit tak trochu jako s tou mojí pozici zamrznutí, kterou jsem měla dřív, mm -hmm. protože oni jsou vlastně obě dvě jako v nečinnosti. Ale každá má úplně jinou kvalitu. Ono to zvenku může vypadat ano, podobně, že jo? Ale vnitřně ten přesně. prožitek je úplně jiný. Jiný prožitek a to, co energeticky vlastně já v tu chvíli vysílám, je diametrálně jako odlišný a to, co potom získávám vlastně od těch partnerů, je diametrálně odlišný. Tak jsem to ještě chtěla jako zmínit, protože je to opravdu jako zajímavý, že to, co se z toho vnějšího pohledu může jevit, jakože je to teda jedno a to samý, tak ale ta vnitřní kvalita může být teda úplně diametrálně odlišná. Přesně tak, no. Ono, kdybychom tu auru viděli, tak bychom dobře věděli, že je to úplně jiná situace. Tak, přesně tak. No a teď teda ty vývojové stádia. Dobře, takže zkusme teda uh, si představit, že, že jsme pochopili, že žena v, tě, v těch situacích, kdy je konfrontovaná s animem, teda bude reagovat prostupností a muž bude reagovat tou rozhodností. V tu chvíli pochopitelně uh, dochází k něčemu, k čemu dochází pouze v možnosti komunikace mezi vědomým a nevědomým, to znamená k růstu, jo, k navyšování vlastně vibrační, vibrační energie. Takže řekněme, že nejprimitivnější obraz animy je kočkovitá šelma, nejprimitivnější obraz anima je pes. To vlastně ještě není ani lidský svět. Je lidskýmu světu už blízko, ale lidský svět to ještě není. Promiň, já ti do toho musím stejně ještě hodit jednu historku která pravděpodobně dost s tím jako koreluje zase s tím, co se odehrává v tom vnitřním světě, jak se pak demonstruje v tom vnějším světě. Já jsem vždycky byla pejskař, jo. Celý život. A mám dva afgánský chrty, nicméně v té době, kdy jsem pak jako vlastně se začala proměňovat, tak jsem někde uviděla majenskou mývalý kočku. Mm -hmm. Pořídila jsem si svoji první kočku. Dneska mám tři kočky a jsem mnohem víc teda jako kočkařka, než teda pejskařka, jo. A to mi přijde hodně zajímavý a opravdu pro mě během Těch cest v té Africe, kde já jsem procházela i tou vnitřní vlastně proměnou, tak já jsem hodně na ty svoje zvířata myslela, že jsem po pozorovala i ty zvířata vlastně divoký. A já jsem právě si jako sama v sobě uvědomila, že jsem celý život byla jako ten pes, že jsem plnila ty příkazy, že jsem furt něco vykanávala, že jsem teda se pokoušela jako aby všichni ty okolo bylo vlastně jako spokojený, a zavděčit se a tak dále. Přesně jak to dělá ten pes teda no, jako no, no, no. jo. A pak vlastně já jsem pozorovala ty kočky. A teď já jsem viděla, jak oni, že si dělají, co chtějí přijdou si proto to pomazlení, když oni chtějí, jak sami o sebe pečují, jak se volizují a tak dále. A já jsem je pozorovala a říkala jsem si, no do prčic, teď já potřebuju být kočka a ne pes. Jako Přesně, A opravdu tohle to pozorování, já nevím, co z toho bylo dřív, jestli tam mě moje vnitřní proměna, díky tomu jsem to jako by viděla, anebo jsem to teda viděla a nějak to jako napomohlo té vnitřní proměně, ale že zase, jak to teda nádherně koreluje s tou jako vnější realitou, tak promiň, jo, jo, jo. že jsem to, toho se takhle vstoupila. Ne, to je úplně přesný. To znamená, že když si pak představíme, že ta energie vystupuje dál, tak je to v případě mužský animy, je ta už lidská energie, ji Junký označuje jako Eva. A je to ta starozákonní Eva, na kterou, jak už bylo řečeno, je třeba si dávat velký pozor. Samozřejmě muži si to spletli, dávají si pozor na ženy. Měli by si dávat pozor na tu Evu v sobě ta je nebezpečná, jo, ta je vtáhne vlastně do, do nějakých jako temných, úrovní. V případě ženského anima by se dalo mluvit o takovým rváčovi, který fakt jako každému rozbije hubu. S každým jde prostě do sporu, s každým se konfrontuje a v, i kdyby to mělo být jenom autosugestivní, tak vyhrává. <laughs> Takže... To jsou ty boje, které já ano, jsem ano, vedla. Ano, a to, je, to, je vlastně to, to jsou ty ženy, se kterými se ani nedá mluvit, protože se s nima na ničem nedohodneš. Jo? Jako prostě buď prostě ustoupíš, pak tě to jako nezajímá, jo? nebo jako věcná debata téměř není možná, je možná jenom ta konfrontace. Má tě chce přejet, má tě chce prostě přiválcovat. <laughs> Dalo by se v podstatě říct, že když je to v partnerství, tak, ta, tak, ten animus čeká jenom na slabou chvíli, kdy může jako hodit nějakou zbraň do té animy. Ta anima potom křičí bolestí, což se projevuje tak, že muž se chová hystericky a žena se řekne, je to idiot. Jo? A na tom to vlastně končí. Tam, tam je takový okruh, skrz, přes který se ta komunikace nemůže dostat. Jo, a že takových žen teď je? Takových mužů taky. Jo, je to, bohužel, takhle prostě žijou, v tom se trvávají a štěstí asi nenajdou. Nebo prostě, no, asi ne. Takže řekněme, představme si, že to pokračuje dál. Pak už to chytá vlastně sociální e, úroveň. V případě muže anima doroste do úrovně Helena. Už to není temná Eva, je to erotická Helena. Ta Helena je fáze, ve které ten muž se zamilovává do žen Prožívá nádherný příběhy, vysvobození, prostě naplnění, stane se mu to desetkrát za den. Jo. Pak už samozřejmě v první chvíli je to úžasný, skvělý, všechny ženy jsou v podstatě jako jeho partnerkami, ať už potenciálními, nebo si skutečně udělají ten harem. A fakt iluze veliký svobody, veliký autonomie. Ale zároveň, čím díl to trvá, tím je to taky smutnější, protože vlastně tam není jako naplněnost. V případě té ženy bychom si to představili tak, že ona už si je vědoma toho, že tam ten rváč jí štěstí nepřináší a že bude muset s tím začít něco dělat. A jedna autorka, která o tom hezky psala, Marie Louis von France se jmenuje, ta říká, Fáze možný vývoje anima přichází v momentě, kdy žena už má záměr a je schopná dělat kroky, který ten záměr naplňují a realizují. To už je vyšší úroveň než pouhá konfrontace. Je to, A taky je sociální vlastně. Akorát tady je to jako v té erotické úrovni, zatímco tady, jak vidíš, je to v úrovni toho, toho logu, jo? toho záměru. Pak je moment, který je, já se domnívám klíčové, kdy tam už vstupuje duchovní oblast. A ta duchovní oblast znamená, anima pokročila do úrovně Marie, tedy už je tady aktivovaný duchovní put. Samozřejmě, že je velmi důležitý, jestli jsem křesťan, buddhista, muslim, indián. Nebo nějaký jiný druh konfese, je rozhodující, protože pochopitelně, že žid prostě nemůže přijmout křesťanský konfesi, křesťan nemůže přijmout žádnou jinou konfesi, a tam se odbývá ten inferiorní rámec. Jo? Tedy půjdou do boje proti křesťanům prostě a tak dále. V případě Anima už je to, řekněme, muž slova, tedy ten, který to, co dosahuje, dokáže taky pojmenovat a vyjádřit. Jo. Pak se ženy ohromně začnou zajímat o filozofii, o teorie, o to, jak to na světě funguje, proč je Afrika chudá a tak dále. Jo. Začne vlastně, tenhle ten rozměr už je taky daleko svobodnější, až teda na to, že tam taky může hledat to řešení. Tedy jako musíme přestat jezdit autama nebo letadla, něco strašného. Jo? Jako, je, je, tam taky vlastně to omezení, i když se v případě mužského nevědomí projeví spíš jako konfese, v případě ženského to bude spíš jako přestávám jíst jako maso, přestávám jezdit autem, stěhuju se do přírody, pěstuju koně. Jo? Jako, pořád je tam ještě přesvědčení, že toto je to řešení. A pak je vrcholný stádium, kdybychom už mohli mluvit o dámě a o gentlemanovi, kdy u muže jeho anima dospěla do úrovně Sofie, tam on se stává tím filozofem, to je ten, který miluje Sofii, miluje tu moudrost a žena miluje ducha, protože její animus už je v podstatě duch. A ten taky vlastně je všeobjímající a ona pak pochopí, že a přijme a je tím naplňovaná, že to všechno je v pořádku. Jezdíš autem, jezdí autem, jezdíš na koni, jezdí na koni prostě. Děje se všechno tak, jak se má dít a může dít. Jo? pak je ten člověk smířený a teď jsme se možná dostali hodně do úrovní, který někomu můžou připadat velmi abstraktní. A tak já vždycky uvádím takový příklad, který mám strašně rád. A vyprávil ho starý profesor Machovec. A on říkal, víte, oni když spolu žijou, ten gentleman s tou dámou, tak ono to na první pohled vypadá, jakože si ani nerozumí, protože on je profesor a on jde do zaměstnání a zastaví se u těch dveří a řekne té své ženě. Marie, kolik je tam venku stupňů Celzia? Ale přesně. A ona pokračuje v míchání guláše a řekne, kabát si vezmi. To je krásný. A takhle spolu žije gentleman a dáma. Já si myslím, že tohle je, je jako krásný. A teď, protože ty jsi to řekl, že to není jakoby jednoduchý na pochopení. A teď půjdu do toho předposledního jako stádia, protože mám pocit, že v něm se jako odehrává mnoho témat, který teď celospolečensky jako řešíme. A už tady slyším ten zástup těch lidí, který by říkali, ale jako přeci, jak že je všechno v pořádku? Když jste před chvílí říkali, že je tady naprostá katastrofa, tak jak je možný, že to můžeme jako nechat bej. Teď musíme řešit tu klimatickou krizi a musíme řešit teda to omezení a ty práva a tu chudobu v té Africe a tak dále. Tak jak to jde nebo nejde proti sobě? Já bych řekl, pokud chceme něco řešit, řešme svoji nenasytnost. A to opravdu řešme to je náš velmi vážný problém. Ale to, že, se, že jsme si tu katastrofu připravili sami, že nás k tomu opravdu nikdo nenutil a všechna naše minulá rozhodnutí vedla k této současné situaci, přijměme. Přijměme to, je to tak. Prostě je to tak. A děláme to proto, abychom si uvědomili, kdo jsme. Protože naše nevědomá část je tady celou dobu s náma. A ona stejně tak, jako ta anima, toho chlapa klidně zabije. A stejně jako ten animus, tu ženu taky klidně zabije. Tam nejde o to, jestli přežije nebo nepřežije. Jde o to, co si uvědomí. A teď jde vlastně, tady mluvíme na Úrovni příběhu třeba jednoho člověka nebo jednotlivce, to není jeden člověk, je to jednotlivec. A když potom se přesuneme na úroveň lidstva, tak to, co děláme, děláme primárně proto, abychom si něco uvědomili, protože my si to neuvědomujeme. A my si neuvědomujeme svoji nenasytnost, my si neuvědomujeme svoji aroganci a my si neuvědomujeme, že nás ovládá blud o vlastní nadřazenosti. Proto žijeme to, co žijeme, a skrze to, co žijeme a děláme, si víc a víc budeme uvědomovat to, na co narážíme, a to je naše nenasytnost, arogance, arogance. a blud o vlastní nadřazenosti. Hmm. Ono to jde, krásně v ruku v roce, s tím, kde já jsem třeba říkala, jak jsem změnil i ten postoj vlastně v tom vlastním projektu Redline Expedition kdy já jsem opravdu k tomu nejdřív teda přistupovala z té pozice toho jako vyššího, pak se mi změnili ten můj postoj vůbec k těm živočichům, jako k těm bytostem, kde my jsme jedni z nich, ale on je tam ještě jeden moment. Já jsem, když jsem vlastně do toho vstupovala, do toho projektu, tak já jsem jako si říkala, hele... Jako když jsou teda ty lidi zlí, který ty lidi vraždí, tak musí vzniknout ještě ty lidi, který teda tomu, jako, který ty zvířata budou jako chránit a pomáhat jim a tak dále. Ale pak jsem si uvědomovala, že jsem jako někde cestou si uvědomila, že je to vlastně obrovský ztracený boj, pokud my se vývojově jako neposuneme jako lidi. A že ta cesta jako té harmonie s těma zvířatama není skrze všechny ty ochranářské jako činnosti a skrze vlastně ten neustálej boj, ale že jako souběže s tím, je vlastně potřeba uh, pracovat na tom vlastním jako posunu a že v okamžiku, kdy všichni uh, se teda jako posunou vývojově, tak se automaticky stane to, že se přestanou na světě dít tyhle ty jakoby věci. Přesně jo? Tak. Přesně Takže tak. já jsem vlastně od těch zvířat e, najednou začala přestupovat jako k těm různým seberozvojovým věcem a tak dále, e, přestože jsem tam viděla tu jednoznačnou vlastně linku, kterou já tam jako cítím e, do dneška, a i spousta jako aktivit, kterým třeba já jsem se historicky věnovala, který jako, že my tady na západě vnímáme, jako, že jsou ty záslužní a mělo by se jako za ně zatleskat, jo, jakože ta charita, různé takové věci, tak já jsem vlastně ze spousty těch aktivit jako ustoupila, přestala jsem se jim věnovat, protože jsem jako najednou to začala vnímat tak, že v tu chvíli já jsem součástí vlastně toho systému a že zároveň já tím vlastně posiluju a přebírám zodpovědnost třeba jako za jiný lidi a ten, ten jako ten, ty úkoly, které by měli odmakat ty jiný lidi na sobě, tak najednou já to vlastně odmakávám jako za ně a podobně. Takže se mi to celé začalo jako rozšiřovat, toto to vnímání. A i taky jsem si samozřejmě začala pokládat otázku, jako ale si kamelo čistýho vína. Co je férově za zatím, že všechny tyhle ty aktivity jako děláš? Protože ta odpověď není jenom v tom, že chceš pomoct těm zvířatům. Je tam spousta jako dalších skrytých vnitřních jako motivací a já uh, v okamžiku, kdy jsem si na ně jako odpověděla a některý z nich jsem si vyřešila, tak mě najednou zmizela ta potřeba dělat spousty jakoby těch věcí mm -hmm. ve prospěch toho dobra na světě. Jo. Takže uh, tohle jsem chtěla jako vnést, protože když si i otevřel to téma vlastně dobra a zla, tak někdy tam jako vlastně je ta otázka, co je dobro, co je zlo a jak často to, co vypadá jako dobro, vlastně nakonec není úplně jako dobro. Já bych řekl, že je to hodně jednoduchý. Dobro je harmonie světla a temnoty. To je harmonie. A nádherně se vyjadřuje už odpradávna symbolem rovnorameného kříže, a do matematiky přešlo znamínkem plus. A znamínko minus není zlo. Znamínko minus je prostě temnota sama o sobě. Jo? A to se skládá vlastně, že toto je to světlo a toto je ta tma. Takže minus je jenom tma sama o sobě. To ještě není zlo. Já bych řekl, že zlo, i když samo, samo o sobě už taky může být vlastně jako disonance. Já bych z, jako zlo označil, disharmonii toho, co bylo přirozeně dáno. A nejlepší definici zla jsem jednou čet, jak to, bylo, jak to říkal ten člověk, říkal, zlo je způsob, kterým se rozliší to, co je dobré, od toho, co je pouze správné. Protože to, co je pouze správné, vychází z toho, že přichází člověk a místo toho, aby obdivoval tento úžasný svět, a podílel se na jeho dobru, tak má trochu lepší nápady. A tady mě uh, jeden komentář a jedna otázka na závěr. Ten komentář uh, v kontextu těchhle těch teď jako těch uh, širokých věcí, o kterých se tady bavíme, na úrovni vlastně jako celého světa, tak uh, mě uh, napadlo, myslím, že to byla Marie Terezie, uh, ne, uh, ne Marie Terezie, teď jsem se vrátila do historie. Uh, do stará dáma v Indii a v těchto těch státech. Indira uh, Ne, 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 ne. Uh, ty je taky z historie, no úplně strašně známá, jako uh, opravdu jedna z těch nejznámějších. Matka na světě. Teresa, Jo, ne. Matka Tereza. A uh, ona byla ta, která říkala: Já nebudu chodit uh, jako do průvodu, který jsou boj proti něčemu. Ale nechci posilovat tuhle energii, ale půjdu do těch průchodů, které jsou vlastně za něco. Za něco jo? To znamená ne boj proti chudobě, ne proti nemoci a tak dále, ale vždycky to bude za to zdraví, za to ano, štěstí ano, a tak dále. Ano, ano. A uh, Takže v kontextu možná toho, kolik bojů, na kolika frontách teď lidi vedou, na všech úrovních, tak mi to přijde zajímavý. A pak uh, otázka na závěr. Ve všech těchto věcech, o kterých se teď bavíme? Co je pro tebe láska? Primárně je to přijetí. A myslím si, že láska je, je. Pro mě je to největší tajemství tohoto vesmíru. A je to tajemství, který, když s ním chci nějak komunikovat, tak se musím s tou láskou spojit. Protože tady jsou jenom dvě tajemství, které má smysl fakt zkoumat. A první je smrt. A tou smrtí. Ta mysl je schopná ještě projít. To dělávaly kultury před námi, který se iniciovaly prostřednictvím smrti. My jsme se tou smrtí stali. My jsme se stali smrtí. Taky je to způsob. Nevíme si úplně pro nás, kdo ví, jak jako naplňující. Ale mysl dokáže smrt proniknout a v momentě, kdy smrt pronikne, tak zná toto mystérium, Seznamuje se s ním a žije. Proto se někdy říká o šamanovi, že šaman je mrtvej, který žije mezi živejma. Jo? v tom je on jiný. On už umřel. On zná ten svět mrtvých A pak je tu to mysterium lásky, který právě není proniknutelný. Nedá se proniknout. Láska nemá protiklad. Ona je vlastně skrze Ona je všem, to mě zajímalo, jestli tohle se dotneš. Mě zajímalo, jestli tam přijde ten protiklad nebo nemá, ne, jestli tam je láska. Láska nemá protiklad. Lidi si lec kdy myslí, že protikladem lásky je nenávist, ale protikladem nenávistí je lhostejnost. Láska protiklad nemá, ona sjednocuje vše. V ní je vše spojeno, vše sjednoceno a proto ona ani nemá žádný konec. Jo. Ona je skutečně tím, co vše v sobě spojuje a nese. To je pro mě láska. Máme krásný závěr, Pierre. já ti moc děkuju uh, za tohleto nádherné povídání. Uh, milí já děkuji za tvoji otevřenost a za tvoji schopnost věci pojmenovat. Děkuji moc. A milí diváci, já moc doufám, že jsme ve vás vyvolali nějaké otázky, uh, na které budete hledat odpovědi a že snad jsme vám byli inspirací na vaší cestě za láskou. Mějte se krásně. Ať se vám daří.